Ahoj, já vás znám od mého videa z bunkru, tohle je 9. díl. Dneska si tady ukážeme ještě trošku víc interiér a taky tady ten komín. Takže můžeme jít na to. Takže máme tady už nainstalovaný komín, včera jsme v něm dokonce tady topili. Je to prostě klasický komín, tady je vyvedený a pokračování toho komínu si ukážeme zevnitř. Takže máme tady už nějaké dříví, tady už je teda kotel, tady pokračuje dál komín. Jinak tady jenom už jen trochu uklizené, máme tady teda nanošené sice blato, ale jinak tady je docela čisté. Tady už je teda zakrácená elektrika nachystaná, tady je ta voda teda, tady už je zadělané střílny, ventilace. Tady ta světla je teda otevřená, aby jsem šel ještě čerstvý vzduch. A to je na stole interiéru všechno, ale ještě video nekončí.